my jsme neměli každý rok tu radost té hornácké muziky na kampě. Tak panu Babovi, to je tady, doufám někde, doufám, že to slyší, bych popřál 60. nám. To je lepší, to lepší narozeniny než ty naše 80. Ale ty nejsou špatné. Já bych zaspíval tomu Tondovi takovou jednu písničku. Červené vínečko ve sklenici skáče, ve sklenici skáče, moja najmilejší pod okénkem plače. Pod okénkem pláče, červené vínečko ve sklenici neskáč, ve sklenici neskáč, moja najmilejší pod okénkem nepláč. Pod okénkem nepláč. To bylo pro tebe. Já zpívat nebudu, pač by se potom i hned utekli z kampy. Pač se falešně zpívá. Tak děkuju a poblahu všem obou ještě a přeji mi mnoho zdraví a doufám, že vás ještě dlouhá léta budu poslouchat. Vše dobré. Wow! Bravo!